Odpoledne, pozdní odpoledne, dobrý podvečer, vážení pánové, vážené dámy, teda spíš vážené dámy a vážení pánové, jak je to správně. Dovolte, abych vás přivítala na dnešním křtu spojený s autogramiádou a jde o druhý díl kuchařské knihy Zdeňka Trošky. Jestli už jste znalci jeho literárního díla, tak víte, že to není typická kuchařka, je to spíš takové vyprávění o jídle a o lidech, kteří jsou s tím jídlem spojeni. Takže opět v tomto duchu pokračuje i druhý díl jeho velmi oblíbené knížky. Co říct o Zdeňku Troškovi? Zdeněk Troška je velmi známý, je to takový miláček národa, ale já si dovolím říct takový tři historky z jeho života, abyste viděli, že je to skutečně úkaz naší české kultuře. Je vyprávěla jeho maminka, že když byli Zdeňkovi asi 3 roky, tak ho dala na kočárek a jeli na pouť a chtěla mu koupit hračku a řekla: Zdeníčku, vyber si tady nějakou hračku. A myslela si, že si vybere vláček nebo že si vybere autíčko, a on si vybral české pohádky Jana Drdy, že říkám pravdu. A maminka mu říká: Zdeníčku, ale ty neumíš číst. A Zdeníček si sedl v tom kočárku a začal přečítat z té knížky. Takže to je první příběh z jeho života. Druhý, a to je svatá pravda, opravdu mimo jeho maminky, maminka nelže. Bylo to malinko jinak. Druhá historka. Zdeněk navštěvoval ve Strakonicích gymnázium a najednou tam přišla nabídka, že žák, který umí dobře francouzsky, může jít studovat do Francie, do Dijonu liceum. Jenomže oni tam neměli žáka, který uměl francouzsky, a Zdeněček skromně zhoštit řekl: já poslouchám, sleduji televizní kurz francouzštiny, který uvádí Irena Kačírková, já bych to zkusil. Zjistilo se, že umí dobře francouzsky a jak jistě víte, tak... Jak jistě víte, Zdeněk toto gymnázium vystudoval, takže to je druhá historka, abyste věděli, že... A třetí, to já mám úplně nejradši. Nahrávala se filmová hudba k jedné jeho pohádce a nedorazil do symfonického orchestru klavírista. Dirigent byl z toho zoufalý. Zdeněk řekl: máte noty? Dirigent řekl: máme. Říká: ty to půjčte, já to zahraju. A skutečně to dokonale profesionálně zahrál. A nebylo to kvůli němu, když se muselo přerušovat to nahrávání, takže on takhle výborně hraje. A teď teda, když vstoupil do literatury, musím říct, že léta letoucí se všichni snažili s ním napsat nějakou knihu. Pořád říkali: pane Troško, pojďte, já s vámi napíšu knihu. Různí pisálkové, včetně mě, jsme o to usilovali. A on se pořád zdráhal a pak jednoho dne sedl a napsal knihu. Ta první kniha byla super úspěšná, nepochybuji o tom, že bude úspěšná i tato kniha, protože on je opravdu vše uměl a je strašně šikovný, takže střeste se všichni, komu on začne se montovat do řemesla, protože on všechno umí. Všechno to není musí. Pravda. Moje babička, děkuji. Já to musím uhlet za pravou díru, přátel. Moje babička ti říkala: na valoviny to tě užije, ale vyměnit mě pojistku to ne. Já jsem naprosto technický trdlo, vůbec nevím, proč žárovka svítí, nebo tohle. Neumím nic opravit, ale valovin mám plnou hlavu pořád. Takže to je to, na to děkuji. Tady já musím ještě, když jsi o to zmínil, já jsem na to zapomněl. My jsme natáčeli film a tam jsme museli nahrávat hudbu. Bylo to se Západočeským symfonickým orchestrem, řídil to pan Milan Janíček jako dirigent. A já jsem mu říkal: Milane, byl to čtvrtý a pátý klavírní koncert Ludvíka van Beethovena. Druhý věty, jako tam měli být, a já píš co, já to zahraju sám, jako sám, ale uděláme to před tím symfonickým orchestrem, že jako klavírista nedorazil, takže já v džínách, ve flanelové košili, toho čekali, jako čekali, a ten pan dirigent říkal: no my nemáme čas, prosím, co si já pán, já nevím, ukažte, dejte to sem ty noty, já to zahraju. A teď se všichni jako po sobě dívali, že režisér se zbláznil. Já když viděli, tam se dám k tomu pijánu, já pane dirigent, můžem? A ten Milan jako začal. A jako se viděli ty členy toho orchestru, jak hráli, a jedním okem koukali do not a druhým koukali na Trošku, co budu dělat. No tak já jsem začal hrát,
potom, když jsem skončil, říkali teda, pane, troška okolkej portlet, to snad není možný. No samozřejmě se to mě doma nacvičil, že to nebylo nějak papíru z listu, protože to jsou krásné věci a ty se nemají kazit, ale takovýhle narůstky člověk jako v životě kolikrát dělá, jako s tím vařením. To je přesně ono. Prosím vás, největší radost v životě každého člověka je láska k jídlu. Všechny ostatní radosti časem pominou, ale láska k jídlu zůstává do smrti smrtějící. Souhlas. Je to souhlas, je to souhlas. A to je, myslím, že největší teda jako, že osud se zachová těm lidem, který jako se nemůžou pořádně najíst, tak jim je opravdu strašně možný. Ale dobře si uvařit a najít se, přátelé. Jedna paní na takovýhle besedě říká, pane Troška, nechtěl byste se mě vzít? Já, než bych si uvařila, to radši umřu. Jaba, co já bych s váma dělal, ženská, když vy neumíte vařit, tak ničemu, byste mě doma jenom překáděla. Takže opravdu nemusíte dělat vůbec žádný, já nevím, čápy s mákem a už to si víte na divoko. Opravdu je spousta nádherných receptů našich babiček, prababiček, tetiček, který vařili z mála, jak to říkám, z ničeho. A dovedli vykouzlit tak chutný, dobrý věci, na který bychom bohužel v naší, s odpuštěním, dnešní nenažranosti, jak říkali, už nevíte samou roztažeností, to byste do té huby dali, že jo, zapomněli. A to je velikánská škoda. Babička vždycky dělala nějaké věci, my jsme to brali samozřejmě, a nikdy z nás nikoho nenapadlo, aby jsme se té babičky zeptali, jak to dělá. Pak babička umřela, a teď jsme říkali, ty, jak ona to dělala. A už jsme to nikdy netrefili. Nikdy jsme to netrefili tak, jak ona to dělala. A vždycky vzala kousek tady toho, takhle, trochu toho, zamíchala a byly dobroty úžasný. Takže to je z tohoto důvodu, že se říká, zapomínáme na mé dětské a mladé časy. Zino, koma šnil? Tady. Tak to je další herečka, Babovřes, paní Zina Perlíková, drbná, Babovřeska. Ve filmu Učitelnice ruského jazyka. Ano. Tak, je to bezvadný, tři močičky jako pohádce. Tak to bude úžasné. Ano, a my to máme spojené vlastně s tím, proto jsou tady i tyto tři dámy, protože včera měl premiéru film Babovřeské tři a všechny tyto tři dámy hrají v tomto filmu a spojilo se to vlastně s knížkou, že vychází knížka a zároveň vychází. Výborně. Já vám představím tady, vemu to tady, tu znáte, herečka paní Jana Altmanová, Babovřeská drbná Anda, jiná Kostelnička. Ano, kmotra knihy. Další, Jaruška Ulriková, další drbná Jaruš. A jak to už říká paní Zina Perlíková, drbná Zina, ušlechtilá, bývalá učitelnice ruského jazyka. Tak jste se možná vzpomněli, protože víle, ona tam recituje Štipačevovi Solky lásky, na mezi v roce mladý Budionec, děvčátko bose líbal veřmánku. Takže to je Zina. Ostatní vás všichni moc podravujou, přeju vám hezký dny a hezké vaření. A ještě já teda s dovolením musím představit, protože tady sedí ještě jedna dáma s námi. A to je paní nakladatelka, která tuto knížku vydala. Jmenuje se Kristýnka Králová, přijela z Bratislavy. A je to vlastně už podruhé, co v tomto nakladatelství Noxy knížka Zdeňka Trošky vychází. Já jsem odjemněná od Jarmilky Bursové Žašky, abych jí zde koupila tři knížky. Abych jí tady koupila tři knížky a přeje se vaše věnování, speciální, dneska mě volala z Pardubic. No a moc pozdravuji. A jste zároveň kmotra teda a paní Ulrichová je další kmotra, takže máme tady tři kmoty a knížky pro všechny je skutečně možné si koupit, je to tady hned po mé levé ruce, jak je tam ten kmutík, tak tam je možné si knížku zakoupit. A jinak asi teda přistoupíme k sablstvím chrtu
aby byl pak prostor na autogramiádu. Ano, a kdybyste někdo chtěli něco vědět, klidně na tom styku se zeptejte, řekneme všechno, co není pravda. No kmotry řeknou, co knížce, nejdříve ještě poprosíme kmotry, aby každá řekla, co knížce přejí, protože film už jste oslavili včera, to mělo velký úspěch premiéra, byla jsem na tom, takže bylo to úžasný. Takže řekněte každá, co přijete knížce vašeho milovaného pana režiséra. Tak chtěla bych říct především, že je to opravdu milovaný pan režisér. Mohu říct, že za ty 3 léta, která jsme spolu zažili, to byla jenom samá pohoda a legrace. Jsou režiséři, kteří jsou brutální a některým se dokonce říká barandovský škrtič. Tak to prosím na pana trošku neplatí. To je absolutní pohodář a kam jsme se vrtli, tak tam nás s otevřenou náručí vítali a nosili nám buchty a cukroví a dobrůdky všeho druhu i slaného, takže jsme si tam užívali skutečně nejenom pracovní pohodu, ale přátelskou pohodu s celým štábem a já na tohle natáčení nezapomenu. To bude světlý bod mých vzpomínek. A té knížce přeju, abyste si pochutnali na všech těch úžasných receptech, protože pan Troška, jak se říká lidově, je huba prožraná a ví, co je dobré. Děkuju. Musím ještě dodat, že těch knížce je zmínka i o těch Babovřeskách, o natáčení a jsou tam recepty těchto dam, které mě dali k tomu, aby jsme tady mohli otisknout, tak je můžete zrovna vyzkoušet. Jsou tam od všech těch tří dam, tam jsou recepty taky, takže. Jestli můžu k tomu něco říct, musíte. Pan Troška mě požádal koncem října o nějaký recept. Já jsem říkala, že něco najdu a že mu to pošlu. 3. listopadu, to se pamatuju přesně, že jsme měli schůzi. Jsem pospíchala na schůzi a pan Troška mi zavolal, že potřebuje ty recepty. Já jsem říkala, já je mám připravený, jenom je přepíšu na stroj, a protože ke každému tomu receptu mám nějaký komentář, ono mě to vyšlo spíš jako román, a zítra vám ji přinesu. On říkal, ale já je potřebuju hned. Tak jsem mu je nadiktovala, jak jsem mu je nadiktovala, to nevím, protože jsem určitě měla myšlenky někde jinde a jak to pan Troška si zaznamenal, to taky nevím, jak to stačil, protože to bylo v takovém chvatu všecko, že jsem říkala, Stefane, co on si s tím počne asi, ale je to v knížce. Dneska si to přečtete. A co knížce přejete? Co přeju knížce? Co přeju nám všem, aby všem ta knížka se líbila, aby opravdu to vyzkoušeli, aby viděli, že jsou jiný jídla než vepřok nedlozel, aby viděli, že se dá vařit z mála, dobře a hezky. Do toho mluvím. Na mě už toho nic nezbylo, já mám jenom potvrdit, a potom mám vyřídit z Pardubic, ty nejhlavnější lyžařce, co tak krásně jezdí na motorce, hodně zdraví, štěstí a té knížce to na úspěchu, protože tu první už jsme provařili a teď už napětě čekáme na druhou, co která ta kolegyně navrhla. To jsme na to zvědaví, aby jsme jí mohli zdrbnout, aby jsme nezapomněli drbat. Takže já ještě musím říct, tadyhle druhé řadě se ti moje výborná kamarádka přítelkyně paní Mira Haviarová, která pracovala léta ve filmu, byla dramaturka filmový a divadelní a tak dále. A ta právě se mnou jezdila po Rusy křížem, krážem, jsme projeli Rusko a Ukrajinu, všechno s pohádkami na nejrůznějších festivalech tam. A od ní právě mám spoustu vynikajících receptů, který jsem už napsal v té první knížce, tam její halušky, její babičky, která měla za manžela Itala a tak dále a všechny možné dobroty. A dokonce musím prozradit, že i s tou Mirou Haviarovou jsme kolikrát na konzulátu v Petrohradě anebo i v Moskvě na velvyslanectví vařili v těch největších hrncích halušky, panečku, přijelo asi 45 lidí ze všech možných. To, a na nás bylo skoro nic, všecko nám to sežrali, ale tě, no, tak vidíte to.
je to, jak říká, je to malá dírka, babička říkala, ale velká dírka. A když vám chutná, tak je to potom ta veliká radost k tomu. A já ještě jednu maličko, ještě nechám dožní potlesk, ještě poprosím paní nakladatelku, aby řekla, jak se pracuje s panem trošku jako ze spisovatelem. Dobrý deň, takže vydavateľ Sonok si chcem pánovi Troške veľmi pekne poďakovať za spoluprácu, za to, že sa nám podarilo po dvoch rokoch presvedčiť, aby napísal dvojku, pretože on tvrdil, že dnes už varí kdekto, ale tak dobre a tak chutne, ako vy, a tipne, hej, presne, ďakujem. S pánom Troškom sa robí veľmi dobre, on je usmievavý človek, plný pozitívnej energie, pozitívnej nálady, takže pre mňa bolo potešením s ním spolupracovať a verím, že sa vám knižka bude páčiť a vždy, keď si niečo dobre z nej uvaríte, tak si na ňu spomeniete, na jednu sme pozitívnu energiu a tá zaplaví aj náš domov. Takže želám knižke veľa pekných a dobrých čitateľov, ktorí s radosťou budú variť. Děkujeme. Já vím, že Zdeněk nemá rád polejvání knih, takže ne. To pokřtíme zase typicky česky. Solí, ano. Ano, osolíme, protože sůl je nejdůležitější ze všech koření. Přátelé, kdybyste neměli doma vůbec nic, tak to nevadí, protože to stačí jenom osolit, co víte. A je to. Když nemáte sůl, můžete mít, já nevím, japonský všelijaký možný krávoviny a nedáte to jíst. Takže sůl, sůl, sůl. Tak vezmeme knížku. Ty máš hned ty, co držíš tady dotknutá, tu vezmeme. A asi každá trošičku posolí. Tak pojďte sudičky, milé, vstaňte. Já jdu takhle z boku, abych nepřekážela, tak i paní Altmanová solí. My jsme měli takhle dopředu. No všechny tři. Tak vemte si každá trošku. Vemte si každá trochu soli. Jaruškovi taky se vemte trochu soli. A všichni moment, solíme, teďkon teda nebudeme mluvit a solíme. Tak, a já dám taky knihu. Tak, a solíme. Pojďte k sobě, nebojte se. Nebojte se.